Guardando un'idea straordinaria, perché questa è la storia del mare del miracolo. Questo enorme lago in Kalifornie vale 540 miliardů dolarů, protože obsahuje dostatek litia na napájení více než 30 bilionů iPhoneů. Je to mnohem víc, než očekávali odborníci, což z něj dělá jedno z největších ložisek litia vůbec. Toto objevení by mohlo revolucionalizovat ekonomiku Spojených států, ale stále brání důležitá překážka. Pokud nebude vyřešena, veškeré ty peníze zůstanou navždy pohřbené. Především litium. Tento kov je tak cenný, že ho lidé nazývají bílým zlatem a je neuvěřitelně lehký. Ve skutečnosti je to nejlehčí pevná látka na Zemi při pokojové teplotě. Objevil ho švédský chemik v roce 1817 a upřímně, od té doby jsme se o litium moc nezajímali. Tento chudý kov byl po staletí ignorován, tedy protože se zdál nemít žádné praktické využití v každodenním životě. Říkám, je to pravda, je lehký, je bílý, je lesklý, ale co bychom s ním konkrétně mohli dělat? Nicméně v určitém bodě začala být vidět ještě jedna vlastnost tohoto kovu, jeho reaktivita. Prakticky se velmi snadno váže s jinými prvky, ale to znamená také, že může začít hořet během několika sekund. Například pokud ho vystavíte vzduchu, dojde k prudké reakci oxidace a než se nadějete, bouchnete, plameny jsou všude. To by vám mohlo připadat jako nebezpečí, ale vědcům to přišlo jako aha moment. Aha, protože být super lehký a super reaktivní z něj dělá ideální materiál pro baterie. A chápete, proč je dnes tak důležitý, že? Baterie napájejí téměř všechno, co nás obklopuje, jako chytré telefony, auta a dokonce i malé letadla. Protože najednou každý chce litium, i poptávka vzrostla do nebe a brzy se nespomalí. V roce 2021 například svět vyrobil přibližně 540 tisíc tun litia, ale do roku 2030 předpovědi říkají, že poptávka by mohla přesáhnout 3 miliony tun. A tady je problém. Litium je omezený zdroj. Existuje pouze asi 100 malých dolů na litium na světě, hlavně v Austrálii, Chile a Číně. Samozřejmě, nabídka by měla růst, ale poptávka roste mnohem rychleji. To znamená, že brzy bychom se mohli ocitnout před nedostatkem. Dolování litia může uspokojit dnešní poptávku, ale nebude to možné ještě mnoho let. Proto je hledání nových zásob litia dnes v podstatě jako výhra v loterii. A v tomto případě jsou Spojené státy jedním z šťastných vítězů. Především je tu těžba v Tucker Pass. Toto místo v Nevadě by mohlo hostit největší nevyužitá ložiska litia na planetě. Abychom si to představili, odhady říkají, že by mohlo uspokojit až čtvrtinu celosvětové poptávky po litiu. Mluvíme o 40 milionech tun tohoto vzácného kovu, které by mohly stát přes 500 miliard dolarů. Tam budou těžit litium z hlíny. Může to být obtížné, protože tento proces ještě nikdy nebyl proveden na tak velkém měřítku, ale je to možné. Před několika lety Spojené státy zaznamenaly další plus v oblasti litia, je to Salton. Jde o obrovské mělké jezero v okrese Imperial na jihu Kalifornie. Zpočátku oznámili, že toto místo může obsahovat přes 3,4 milionu tun litia pod povrchem. To by stačilo na výrobu více než 375 milionů baterií do elektromobilů. To už bylo obrovské číslo, ale nedávno odborníci zjistili, že udělali chybu, a to dokonce pozitivní. Množství litia tam je pravděpodobně mnohem vyšší, mohlo by obsahovat až 18 milionů tun. A nyní je Salton považován za 5. největší ložisko litia na světě. To by mohlo opravdu změnit pravidla hry. Spojené státy na tomto minerálu hodně záleží, doufají, že pomůže udržet ekonomiku země silnou na mnoho desetiletí dopředu. Proto nalezení tohoto druhého velkého zdroje litia bylo obrovským úlevou. Znamená to, že Amerika je o krok blíže k menší závislosti na ostatních zemích a mimo jiné většina jejího litia pochází právě z Chile, což jsme nazvali saúdsko-arabsko-litiový stát. Samozřejmě Kalifornie je z toho nadšená, vidí v tom potenciální ekonomický přínos. Region je již nazýván Saúdskou Arabií litia nebo Lithium Valley pro svůj potenciál dominovat ve výrobě baterií. A pokud to funguje, bude to velká výhoda pro stát. Zdá se, že úřady mají v plánu využít 80% peněz z těžby litia na místní rozvoj a infrastrukturu. Cílem je vylepšit silnice, školy a další veřejné služby. To by mohlo vytvořit mnoho nových pracovních míst v okrese Imperial, který je považován za jednu z nejchudších oblastí Kalifornie. Velká otázka je, jestli se litium ukrytý pod jezerem opravdu dá vytěžit. No, ano, alespoň teoreticky. Existují 2 hlavní způsoby, jak firmy obvykle těží litium. První je tradiční metoda.
povrchové těžby, kdy se hornina vykopává, drtí a zpracovává. To dělají například v Taker Pass. Používají obrovské hydraulické bagry k těžbě kovu z hlíny. Pak jsou tu odpařovací nádrže. Tam pumpují na povrch bohatou solanku s litiem a nechají vodu odpařit, zatímco kov zůstává. Problém obou metod je, že spotřebují velké množství vody a mohou způsobit velkou kontaminaci a odpad. V Saltonu v Kalifornii fungují věci trochu jinak. I místo obřích vrtů nebo odpařovacích nádrží firmy využívají přirozenou geotermální energii oblasti k těžbě způsobem, který je čistší. Tato metoda se nazývá přímá těžba litia a tak to funguje. U blízkosti jezera už stojí 11 geotermálních elektráren, které čerpají z podzemí velmi horkou a minerály bohatou slanou vodu. Obvykle ta slaná voda slouží jen k výrobě páry, která pohání turbíny a generuje elektřinu. Ale teď firmy začínají chápat, jak z téže slané vody vytěžit litium ještě předtím, než ji vrátí zpět pod zem. Protože už čerpají slanou vodu pro energii, sběr litia nevyžaduje žádné další výkopy nebo velké nádrže, což eliminuje většinu ztrát vody a znečištění, které jsou typické pro starší metody. Je to jako získat čistou energii a materiály pro baterie současně, ale s mnohem menším dopadem na životní prostředí. Čili tento způsob se zdá být geniální a realizovatelný, ale přináší i výzvy, které nebudou snadné překonat. Jasně, říkají, že je to ekologické, ale jen ve srovnání s jinými způsoby těžby litia. Tento způsob však stále vyvolává obavy ohledně spotřeby vody. Kalifornie již čelí suchu a těžba litia na velkém měřítku by mohla ještě více zatížit omezené vodní zdroje. Salton sám se rychle zmenšuje. Úroveň vody klesla za posledních 25 let o více než 9 stop. To představuje obrovský problém. Méně vody znamená více odkrytého dna a ta sedimenty mohou obsahovat škodlivé látky. Jak se jezero zmenšuje, odkryté dno vysychá a stává se prachem, který se neváže na místo. Vítr ho zvedá a rozptyluje po okolí. Nyní ústí břeh Saltonu, který ustupuje, uvolňuje toxický prach do ovzduší, což je spojeno s nárůstem respiračních problémů u místních obyvatel. I úřady již podnikají kroky, aby situaci obrátili a přidávají vodu do suchých částí jezera Salton. Napouštějí mělké rybníky poblíž jezera, aby vytvořili nové mokřady. Cílem je vytvořit bezpečné prostředí pro ryby a ptáky a pomoci kontrolovat ten toxický prach. Někteří se obávají, že těžba tohoto bílého zlata by mohla způsobit ještě rychlejší zmenšování Saltonu, čímž by zhatila roky úsilí o obnovu. Zatím studie ukazují, že geotermální elektrárny využívají pouze asi 4% regionálních vodních zásob, ale vědci stále nevědí, zda rozšíření těchto operací nezhorší problém s vodou. Co se tedy teď stane? Je příliš brzy na závěry, ale jedno je jisté. Bude potřeba mnohem více výzkumu, aby se pochopilo, co to všechno znamená, nejen pro přechod k zelené energii, ale i pro budoucnost americké ekonomiky.